Très bien, très très bien. Bonbon. Bonbon. Oh, bonbon. Jaké bonbon, ty hrby? Slivujica, a ne i bonbon. Co? Nebo co? Nebo co? No co koukáš ty? Jsou nažraný jak vepřešti. Já to chlastel, kurňa, i ta hlava snad rupny, nebo co? Že to je hrozný. To, že já se tadyhle vylíhnu v polí, se probudím, koukám, to se na polí on, kurňa. Ouais, ouais. Ouais, c'est juste. Je suis Napoléon. Jak říkám, na politi. No, na politi, Napoleon. Cože já ti budu říkat Napoleon. A co se tu naparuješ, ty hrby? Já moc nerozumím česky. Tože já ti říkám, co se tu naparuješ, co mi tady dupeš v ozimu, ty šuline. Naparuje, kurňa. Se naparuj, si dupe ve svojem, ty. Mluvíš, že ti není rozumět, jak ty včera, kurňa, byli nažraní, že jsi nerozuměl. Jste vy normální, pobochanci? To, že jeden šulín jde tadyhle z Ruska, druhý šulín z Vídni, třetí z Francie, aby si dali počunit zrovna tady. Na mojem políčku, kurňa. Políčku. Že jste nedělali tadyhle pičoviny v tímto. V Bučovicách. To rozsekajou tady, ale jste i do Bučovic, tam se nevydaří ani svině, na tož člověk. A jste to měli rozsakrovat, kurňa. To tam nechej ty lové, to bys takovou škodu bys ani nezaplatil, ty hrbe, si tam nechej ty lové. Ještě jste neroztřískali rohlenku, ten zájezdní hostinec, to bych vás rovnal, vy hrby. Co koukáš? Pukva. Co punkva? Punkva ta je dál. Pardon, moi. Tož ty se neomlouvej, ty nemáš za co. Koukej, co jsi jim udělal. Kurňa, taková spošť. No. Tady ty borci mrtví. No. Já jsem jich varoval, když jsme chlastali, já si pamatuju, že jsme se pobili. A já jsem jim ještě říkal, tož kurňa, držte mě dva, tři nebo jich pět, že zabiju. No. No. To pobil já. Ty? No. Tako je pobochanec mrňavé. Kurňa, no ty jsi pobil, ty. To jsem udělal já. To mám po dědovi v genech, kurňa. Tož můj děda, ten bojoval aj s Turkem, víš? Turkem. Co, to byl borec. Dneska už střílá jenem do gatí. Já jsem našel jeho deníček, víš, tam to měl krásně popsané. Tam bylo, v úterý jsme vyhnali Turky z dědiny. Turky z dědiny. Ve středu Turci vyhnali nás. Ve čtvrtek jsme vyhnali Turky z dědiny. V pátek se farář nasral a vyhnal nás všeckých. Poslouchej, co je dneska za datum? Dneska 2. prosince 1805. Jo, abych si to pak napsal do deníčku, víš? Co jsem tady udělal za spošť. S kama ty jsi? Moi, z Korsiky. To neznám, já jsem z Tvarožné, víš? Kurňa, jsem jim tady dal na tým práchinským vršku. A ty koni, že jsem pobil, to jsou taky hovado. To možné, to tak... Co? No, pokud ano. Poslouchej, já tak to nemůžu do Tvarožné zpátky, mě stará zabije, víš? Protože ona je taková ostrá, víš? Minule chytla France za kule. Parlez-vous français? Ne, Pavle mu, France mu chytla za kule. Oui. Co, oui. Taky mám oui doma, víš? Ty jsi tež nažraný jak ve přeště, víš? Pourquoi? Ale nechej, punku, kurňa. Poslouchej, ty mě musíš napsat omluvenku, já nemůžu dom. Omluvenku? No ty se vrátíš na Korsiku, řekneš, že jsi tady to způsobil ty, budeš slavný, kurňa. No já budu klidně spát, víš? Pochváno. Poslouchej, tady máš papír. Co? To dělá? Jo, šavlí. Šavlí? To šavlu tu jsem hodil, aj dvě, kurňa. Poslouchej, tady máš tušku a pís. Ve. Omlouvám,
Omlouvám. Generála Jarina. Ty generál? No. Moi generál? A já neznám generál Jarin. To jsem já. Já znám generál Kutuzov, generál Schwarzenberg, generál Bagration. No. Generál Jarin? To je po bitvě každý generál. Po bitvě. To nepsala? To nepsala. Nepsala. Napíš. Ne, to taky nepíš, kurňa. Nepíš. Hrby, napíš. Chlastal na můj rozkaz. Chlastal na rozkaz. To už rozkazy se plní, jo. Rozkaz je rozkaz. To rozkaz je rozkaz. Všetci ty borce. Český tu borce. Jsem pobil já. Jsem pobil... Ne, pobil. Pobil. Pobil já. Pobil. Pobil já. Tak. Tak. Podpis. Co podpis? Napiš tam Napoleon. Napoleon. Tak, ukáž? Ne. Zrovna ty to škrábeš jako co, levo zadní ty. Dobrý, toto stačí, můžu dom. Stará mě nechytne, poslouchej. Včil maze na kurzíku, ale. A nelez do tvarožny, nebo tě stará chytne za kule a já tě nakopu do řídí, jo? Děj za pěkně, ahoj. To, že tu spoušť u Slavko udělal Napoleon, víte, ale nevíte, že to byl můj Mirba Děryč.